Přeji hezký dobrý den všem divákům našeho vysílání. Město Tachov zveřejňuje záměr obce prodat nemovitý majetek ve výběrovém řízení obálkovou metodou, a to bytovou jednotku číslo 1450/16 v Tachově v Bělojarské ulici o celkové ploše zhruba 20 metrů čtverečních garzoniéru, včetně spoluvlastnického podílu na společných částech domu čísla popisné 1450 a stavební parcele, a to nejméně za cenu 234 770 korun s podmínkou tříletého předkupního práva pro město Tachov a složením kauce před podáním nabídky do výběrového řízení na účet města Tachov ve výši 23 477 korun. Neúspěšným zájemcům bude kauce vrácena do 14 dnů po otevření obálek. Nabídka do výběrového řízení musí obsahovat jméno, příjmení a přesnou adresu fyzické osoby, včetně telefonického spojení, nabídku výše kupní ceny v korunách, kdy nejnižší nabídnutá cena musí být nejméně ve výši 234 770 korun, dále originál nebo ověřenou kopii výpisu z rejstříku trestů, čestné prohlášení, že proti žadateli není vedeno konkurzní řízení, že nemá v evidenci daní, zdravotního pojištění nebo sociálního zabezpečení zachyceny nedoplatky a že nemá dluhy vůči městu Tachov, dále závazek splacení kupní ceny při podpisu kupní smlouvy a uvedení způsobu úhrady kupní ceny. Další podmínkou prodeje je, že bytová jednotka bude prodána ve stávajícím stavu a složení kauce ve výši 23 477 korun na účet města číslo 26 88 98 02 87 /0100 a variabilní symbol je 1395. Kopii dokladu o zaplacení kauce přiložte k přihlášce do výběrového řízení. Nabídky s požadovanými údaji vložte do obálky, zalepte, označte značkou neotvírat byt číslo 1450/16 a doručte na podatelnu Městského úřadu v Tachově Hornická 1695 nejpozději do termínu 2.4.2012. Prohlídka bytu bude umožněna dne 19. března 2012 v době od 10 do 10.30 hodin. To je pro dnešní vysílání vše, přeji příjemně prožitý týden a těším se opět na viděnou.